zdar první kvéčko. Zdarec lidi, já vás vítám u dalšího lolka. Je tu se mnou pozor na toho, kdo nemá co ztratit. Feeder první třídy Oriana. No, no. Já jsem Ahry, vole. No právě. Takže to je moje Oriana. A můžete si ho pamatovat jako Lísina, co hrál s tím Prodravenem. Ale většina z vás už to stejně zapomněla. Lísin potahal. Přesně jak říkáš, Draven to potahal. A já hraju Varuse, hrajeme ranket. Začal jsem ho nějak teďka hrát, protože on většinou nějak countruje, většinou někdo psal, teda pikoval třeba Vayne'u nebo něco takového na dálku. A takže se mi to vyplatilo proti ním celkem. Tady tenhle Jarvan, tak minulou, nebo předtím, než nám to lívnulo jednu tu hru předtím, tak bral Ašku, myslím, do džungle, tak než aby někdo bral Ašku do džungle, tak jsem se obětoval a místo topu jsem šel na bot. Zrodili se poskoci. Daruji ti bolest. Hele, to vypadá dobře. Vypadá jak Maokajový spermie. Dívej se na to. To je hřbitov. To jsou náhrobní kameny na tom. Jo, to jsou náhrobní kameny. Uvidíme, jak si Jarvan poradí proti Heimendingerovi. Nemyslím, víme, jak Ahry easy sejme Viagru. Nemyslím, že moc dobře. A uvidíme, jak si Ahry poradí proti Viagře. Jsem prokletý. A já se pokusím nemísnout creepa. Budu se omlouvat za svoje CSování, ale já za to nemůžu. Jsem teprve v goldu, nemůžete mě tak hejtovat. Postav se tváří v tvář zapomnění. Au. Prolítlo moc creepama. Luciánem se jako tradovat ze začátku nějak nebudu moc, určitě ne. Když on je druhý level a první, ale určitě se s ním nebudu tradovat. Mu dojde mana, nebo mně dojde mana dřív než mu, takže já radši schytám nějaký ten basic, než abych. A myslím, že teďka jsme to vytradovali celkem dobře. Ten byl moc greedy. Lucián. Já se tady pokusím CSovat. Třeba, to si děláš prdelo, Marepko, to je zmr. A vidíme, že Uhry to zase feedí. Uhry to proti Viagře nedávají. No dobrý, on už tam jde gank. Nejdžer, mané. Demacia. Tohle nebylo moc dobré. Ještě, že mám heal. Ještě ten Jarvan úplně debil. A tři plešny, no respektive teď už dva. Vedle. Teď on mi napíjí Viagru. A hej, mu napíjí, no ten jde. No dobrý, má to hejma. No, nestačilo to. Ale tak, vyšli jsme z toho celkem dobře. Nějaký fleše nám tady vyhořely. Já nemám sice heal a bariéru, ale tak máme kill, to je hlavní. Dej si pozor na toho, kdo nemá co ztratit. No p, Morgano, zahrála to velmi dobře. A já jsem zase mísnul velkýho creepa, to se mi vůbec nelíbí. Lucián už je back, tak já si půjdu taky back. Lucián si kupuje sustain, tak my si koupíme taky sustain, my si koupíme.
Boty se mi nechcou kupovat, my si koupíme dymíč. A poušny místa jsou stejnu. Jelikož mám v základu 4% lifestealu, tak myslím, že to nebudu potřebovat za stolik toho. Dělám, co je třeba. Ten odle mě dostává úplně. Uhry zabijí Viagru. Bacha, Olaf. Olaf Pirino. Vedle. Nice juke. Natáhni ho pod tady. Oj. Ježíš Maria, ty uhry. Lák. Takovej lák jsem dostal. Au. Jednou se mě dotkni a rozdám se svojí mámou. Ty vole, kolik žera mě zabije. Počkej, já bych řekl, že někdo je ve křu. Já ho nabejdím. Já se budu muset soustředit na CSování, protože tohle už je... Vůd! Já mám něco s Míškou, já se omlouvám. Ne, to byla trapná výmluva. Mám moc pomalý basicy, nevím proč, ale mám... Tu pekar level 3, tu je těžká, to je prajer. Už jsou na konci své cesty. Vedle. Ale myslím, že mi je pěkně countrujem, protože Morgana jakmile na mě dá nějaký ten... Ty... Tohle nemám rád. Proti Lucienovi z Varusem je to těžký, protože on to jen uhyb má, nemá na to manu. A vždycky vám může na kvečko uhnout, takže já si to budu muset nechat buď to na nějaký nečekaný pouk, anebo prostě na dymíč. A myslím, že jakmile budeme šestka, tak bychom je mohli dát. Jsme tady cítí ten kokos. Vidíte, o tomhle prostě mluvím. A budu muset četřit manu. Promiň Morgano, to jsem trošku nevychytal. Kam pak, kamaráde? A já mám bariéru? Já! Nechtěl bych! Pěkně Morgana. Sice se mi tam... Oh, Olaf. Holka, dej mi. Já jsem se měl healnout, já jsem si až v poslední vteřině, až už na mě letěl ten true damage, tak jsem si uvědomil, že mám heal. Z toho jsem se mohl dostat úplně bez problému. No, nicméně. Koupíme si boty. Koupíme si lifesteal. Si manu. Žiju na zatačený čas. Moje Morgana... Hej, kdyby ta Morgana trefila. Máš tam easy kill? Pěkně. Nezabije. Škoda. Nevadí, proti oslabenému. Se chceš se mnou tradovat, jo? No, tak kdybych trefil to kvečko, tak bych z toho tradu vyšel líp, ale... Jelikož jsi noob. Tak jsem to trochu nevychytal. Ježiš, ty debil, líp bude! Už jsem myslel na bot dopuště. Ale moc zabila ta věž, ale já jdu na bot. Tam je free ryb. NE! Teď jsem měl ten heal, kdybych se healnul. Ježiši, ten Lucian úplně zbytečně na heal. No, tohle byla moje chyba, mohl jsem dát ultinu, myslím ale, že ta ultina mi nějak nedošla. Pomstí mě. Oni ho mají vardu asi. Fuk, máš ultinu, nemáš, to je jedno, chytni je. Hlavně se nenech zabít. No prdele. Takže už je po něm. Ne, skončí tak. Já se omlouvám lidi, to byly moje pomalé reflexy, mohl jsem ho zaultit.
mohl jsem ho za ulti. Běž radši proti té Viagře, ty vole. Nebo za jak dlouho máš ulti? Za 5 sekund. Aha, hm, tak už nic. Počkej, za to se omlouvám lidi, kdybych se healnul, tak bych to asi dal. Bych ho zabil, ale... YOLO! Too deep! Nechoď deep. No a teďka seš mrtvý. Teď tady bude nějaké překvapení na mě určitě čekat někde. Surprise! Ne, nechci ona tam vidět, nechci ho potkat. Hned. Polska hraje sedmička, jo, mě tak to excel. Pojďte mu pomoct. Tím smažem naše rozdíly za toho s tím drakem. Nebo rozdíly. Myslím, že na goldy bychom mohli vyhrávat. Tak. Proto je to kvéčko nejlepší styl. Super, zjistil mi blue buff. Já mám, mám blue buff, GG. To mě tady drží při životě. Omg, netyčte mi Viagru. Ty vole, Morgana si dala. Ne, to jsem nechtěl. Ježiš, ten negr. Uteč? No dobra, to je... Musím bojovat. Ne, ty vole, Morgano. Ach jo. Kousek chyběl. Kdyby mi nedal Xos, tak bych to dal. Dělej, flešni to. YOLO, jsi srandu? No, neměl jsi na to čekat, měl jsi to udělat dřív. Ale já jsem ani nečekal, já jsem čel na YOLO. Ach jo. Ach jo. To mě tak mrzí. Ne, mazo! Jdeš. Ej, jako on mě hitne. On, jako toto je to, že mu to nedalo ty srdíčka, vole. Zastranec, vole, když jsem potřeboval to blůčko, vole. No, mávole, to má čestu. Jdu farmit. No, tak nevím, posral jsi to prostě, no, máš lagy, moc to vidíš. Já mám lagy, stavně to bylo všichni tím lagem. Se mi to zazlaglo. Jsem prokletý. Ale myslím, že vyhráváme, máme 3-kilovej náskok a... Máme draka. Takže teoreticky a na farmu myslím, že vedeme. Krve prolití má sluncem. To zase taková tragédie být nemusí. Akorát, že mě mrzí vždycky tady tyhle pleje. Má práce ještě není. Protože... Oh shit. To by nedopadlo moc dobře, kdybych se trefil. Morganko, uteč! Ne. Takovej, ty vole, škoda. A je, už je tu Via Grabafa. Zasraná, vole. Oh, tons of damage. Poté jsme 4 na 3, máme výhodu. Hoď ulti, máš ulti? Jo, mám, ale... Tak to hoď do něho. Proč on uteče? Uteč, jo, vole, ty jsi škoda. Musím prvně oddělit. Ovce od... Help! Help me, please! Yes! Pojď, jeden charm a mám ho. Už to stakuju, už to stakuju. Ty seš, ale... To si ze mě děláš prdel, ne? Co je zara, ty jsi stará. Ty vole, já jsem šel jen do toho Olafa kvůli double buffu a teď ho stejně ztratím. Ty seš. Druhou vole, jenom za to, že jsi čurák a nemůžu to tak. Prej. Ne, co to je? No, teď jsem říkal, že chci zůstat co nejdýl na lajně, protože... A já bych řekl, že už to tady smrdí gengem. Tady si vyfarmíme golemy. Sice bych tady měl nechat jenom toho velkýho, ale tak... Teda toho malýho. No já už jdu radši pryč a už to vidím, jak to tady poseru. Dej si pozor na toho, kdo nemá co ztratit.
vyfarmím tady tu, nevyfarmím. Lucián je za mnou. Já, lamo! Nice ulti. Neříkej mě, že mě budeš divovat. On by mě zabil, ale tak. Morgano, jdi back. Já ti nemůžu pomoct. No a co se týče buildu, jak na Varuse je nejdůležitější atak spíš, že ano, abyste měli pak z Včka True Damage, nebo teda True Damage, bonus Magic Damage, pak vám to dá, myslím, 2% z jejich životů, nebo podle toho, kolik máte APček, že jo. Proto se taky sem tam někdy hraje AP Varus a já bych řekl, že a hry jde na párek. A jsem tě jenom blue buff. No, a Morgana se flashla úplně zbytečně. Spása nepřijde. Taky mám rád, že Varus má jak kdyby pojízdnej Ignite. Proto sebou nenosím Ignite a Flash sebou nenosím, na to už byste si nějak mohli, nebo vy ne, ale já už jsem si na to nějak zvyknul, protože Ignite, teda Ignite, Flash, nevím, já jsem zastánce toho, že buď toto dám, anebo to nedám. Bacha, jde na bod Olavský dozad. Aha. To jsem trošku nedal, počkej. Ne! Jo! Mámo, Wurf! Ne, Wurf to nebylo, ale protože on mi dal shutdown, ale Wurf z toho pohledu, že jsem neumřel. Žádný, vole. Teďka není, co jsem chtěl postavit. Jo, ten Ruined King, že? Teďka vážně začnu šetřit na něco. Dělej, běž na ten mít. Krve prolití má svou cenu. Ještě dostanu na minutu ten hla. No, teďka řeknu ti tady tu, vole. A jdeš. Děláš si ze mě, kundu. Jako to není normální, on mě přitáhne, vole, Trash zase. Ale jako Morgana tam byla, Trash podnikat nešel, vole, on si to prostě obejde vidíš celé. To. Úplně vymaštěnej debil. Morgano. Dej si pozor na toho, kdo nemá co ztratit. Ty jsi to pěkně nafídil. Chudák Morganka kvůli to by umřela. No ale jsem udělal kvůli ní, ale. Protože kdyby mi udělala Black Shield, tak si zdrhnu. Už jsou na konci své cesty. Hele, kdo pak tady má to bůčko? Ne, ale zabije, no, ty ho nemá, to hodil. Až. Víš, teď udělal přímo to, co udělal mi, vole, nebo zeran. Tohle jsem těžce nedal, uvidíme jak si vede Jarman proti Heimendingerovi. Nepovede. No jo, tak jeden za jednoho Jarman pak bude silnější než Heimendinger. Ej, zastavte někdo toho Negra. A jo, on už má infinitko, to je tak když někdo na 11, nebo když někdo rushuje infinitko. Ono je to dobrý, ale ne na začátek. Jedině na Tristanu, protože máte attack speed. A já bych řekl, že Lucian si teďka by potřeboval flash. Teda flash. Heal úplně zbytečně. No, já si stěžovat nebudu. Mně to jenom prospěje, nebo prospěje. Já myslím, že i s tím infinitkem bych ho... Pojďte nám pod drakem. Ne. Jo, dělej tu kudou. Už jdem. Tak ty má okej koko? Do nich jde? Tak jde jsme do... tady čtyři ty židé, běž do nich. Hm? O? Nebo bys mohli zabít toho draka? No hurá, teď konečně to napadlo Morganu. No, hur. Co draka dostali? Je tak, když jde někdo na draka, když nemá ten, když nemá smite. To jsem říkal, pojďte do nich. Kdybychom šli do nich, tak je zaženem. Ne, šípy vždycky najdou cíl. Já bych řekl, že to nebylo Wurf.
Když máme dva killy za draka. Za draka, to nevyplatí se ani tak. Drak za draka dostaneš víc. Možná jsem ho mohl zaultit, ale to se mi nechtěl. Dělám. To už se mi nelíbí s tím Olafem. Já jdu gangnout top. Tě to zabije? Tě to zabije? Bole, ono to dává čočky jak prase nějak. Já teďka se pokusím jít zpátky na mid. Ale až potom, co si vemu redko. Žádné odpuštění. Napíš radši nice dead. Kdo se flashnul? Zavím asi ty. Já jsem se flashnul. Hele, ej, on to ještě napsal Jarvan, který jsem ani není v primadu. Ten má střen uvažuje sedí jako já. To bude určitě nějaký dobrý člověk. Kurva, tady je Olaf, to je malo. Tak, žiju na zapůjčený čas. Potřebuji infinitko, protože potřebuji damage, nebudu mít tolik času, abych... Tady mám free kill, free tu chusku. No, nevím, co má za build ten. O kurva. Nice jukes. Pozor na toho, kdo nemá co. Já pěr dole. Morgana to tam podrží, my jdem všetci na top. Bude to 4-4 a Morgana tam udrží toho. Go in. Dolo. Yes! No i když... Nepoužil jsem i heal, klikal jsem na něho jak salát, ale nevyšlo mi to nějak. Za to se omlouvám. Zase za svou další smrt. Když... To je fuk. Jak jsem řekl, Morgana totiž dala, já jsem šel moc dopředu, já jsem měl čekat s tím, že ona se pustí hnedka do mě. No dobře, já jsem nešel do mě. Jarvan to krájí. Dej si pozor na toho, kdo nemá co ztratit. Ty vole, Morgana ho dá ještě. To si děláte s... Ne, to ne. Jeden hit. Pojď Morgano, věřím ti. Ona je rychlejší ta Morgana. Aaaa, nechtěl bych. Aaaa. Škoda. Kdyby neměl to Ečko, tak Morgana ho dožene, protože... Dobrá, to jsem skurvil. Omg, ty vole, proč tam je zase 10, jako já nevím, tam je na to tu trash a jí mu tam jde zase... Nebreč, nemůžeš chodit 1v6. To už je 1v1, vole. A potom jsem chtěl ještě, vole, ubrat něco hejmovi, tak jsem hodil Lucinu zpátky a samozřejmě tam už na mě čekal Vigar, vole. Dobře, Jarvan, nedej mu. Oni nemají žádného asasina, mají jenom toho Olafa, no, i když to je trošičku problém, protože ten, když si dá hosta a ultinu, tak moje ultina Jamen. Mi nepomůže. Ale já si tady pěkně pušuju. Možná si seberu i redko. Dívej, kdyby si přejmenoval Maokaje a místo toho U tam napsal H, tak je to Shrek. Cože? Ne, shit! Help, Maokaje! Shrek. On je blind, on je úplně blind ten Shrek. A jo, jako Sureka, jo. No, jako za to Redko mi to nestálo.
Pro tu vyjadru mi to stálo. I když na druhou stranu, teď jsem to nabit. Chybí mi ještě 200. Těžce jsem přemýšlel o tom, že bych si koupil aj tuhle ptákovinu někdy na toho. I když... Nikdy jsem se k tomu nedostal, protože jako hybrida ho stavět je to k ničemu. Prokletý. No. Když pušnete tady, to budu vám velice vděčný. My si dáme leda smrt. A jdeš, Maokaju, na párek. To je ten Maokaj, je tenký jak prděl. Ale pěkně to nabejtil, si mu musí nechat. Jete, takhle se u nás stýluje. Oh! Takhle se stýluje u nás. Maťuka. Hej, moja, ti ukážu, jaký mám pouk. To bylo jak to, že mu nic neberu. Aha, on má 115 armoru. Tak to potom, jo. All in. Já jsem nestihl dát ultinu. Sice vím, že i ultina by ho nespomalila a dala by mu damage. To jsem posral. Pěkně, Jarvan. Teďka už mám Runet Kinga, teď si aspoň udržím od těla. Trochu. Šitama nechoď. Poté, co si koupíte Runet Kinga, musíte okamžitě rushnout Hurricanea. Hurricanea. Počkej. Jo. Ne, hovno, poté co dokončíte... Jo, jasně, on mě hukne, když já se spolu... No prostě tady tohle z toho, tak pardon, teď jsem měl taky zase. Teď jsem přemýšlel, co řeknu tomu feederovi zase, že to feedí. Tyhle, to je taková sračka, ale nějaký Veigar ze Stunem, čo nám si se kvůli. Oh, nice, Maokai. Hej, teď jsem myslel, že jsem tu ultinu dal úplně k ničemu. Olaf čeká jenom na ulti. Ty vole, to si dě... No, ale jak jsem říkal. Musím použít toho Runet Kinga. Ne! Ej, ten Olaf, ten mě tak začíná drbat. Já si na něj opak jenom na něj prostě koupím nějaký pene nebo něco. A my máme Maokaje, ten je lepší než jejich jungler, kterou vlastně umí džungli. Ola, vše. Takže by mi někdo šel třeba pomoct s panem Drakem. Tak to by bylo. Prostě, jak jsem řekl, za Varuse musíte vytáhnout co největší a tak spít. Čum, jak já si zase vytáhnu, nejdu. No, ten ti dá zóny, je to první kombo ti, vole, pokryje a pak ti dá stůl na deš. Je, a deš. Kudáš tě? Jíš? Nope. Nebyla za pětě ta věc. What the f? Ne, já už tam nendu. Jen se bojím. To bude jenom stýlovat z dálky. Zasranej nega. Tak tohle jsme těžce posrali. A všechno kvůli Filipovi. Že si myslel, jak si vyburstí toho. Běž mu pomoct. Dělej. Já nevím, co dělám, vole, protože jde tak moc víc, vole, teď tam
Dělej! Ježiši, ty seš! A jako to ze mě dělali, že mám manu, nemám. Ty seš špatnej. Ty co ty držu bůle? Ty seš špatnej. Ten Maokai je kokot, vole, jako má jeden bar a ještě jeden ty vole zapnul. Ne, Maokai je pro, ty seš kokot. No, co jsem měl dělat, když nemám ultiru, nemám manu, nemám nic. Neměl si Heimendingera. Neměl si Heimendingera, co říká. Vole, a nečar, a nebyl aspoň trochu tanká, vole, to je fuláde, takže ho nezapiju. A jdeš. Dělej, on se mu healuje. Počkej. No, čekám. Kdyby mě nespomalili ty creepy, jak bych ho chytil. Ne, no. Omg, Morgana mi nevidí do mojí farmy. Co si děláš, prdel? Opa, najstaré ty Heimendinger. Teďka má, a teď má... Hej, ty vole, on má snad milion cooldownů na ty tady. Spadněte někdo barona. Co si člověk neudělá, to nemá. Můj cíl je jasný. Nechoď se, Morgano, oni teď ví, kde jsem. Nechoď se, Morgano. To je kráva. Je, a zase teamfight 5v4, vole, jo? Dívej, jak to dopadne. Jak zabiju Jarvana? Vole, já mám víc štěstí než rozumu. Já ne. To je tak, když zase fight, vole, 5v4, to je prostě... Jak kdybych to neříkal. Aspoň nepušli taretu. Běž, zmizni, Akiro, tady nemáš co dělat, běž. Omlouvám se, nejvyšší. Problém je zeď sama, běž. Má práce ještě není hotová. Ale já si posvítím na toho, já všetci tam mají 150 armoru, já už musím. Začít něco dělat s tím pene. Jenom co dostavím to, abych hurikejna, tak jdu do pene. Oni tam mají všichni ty vele hodiny. Mají, no. Mě skočili na toho, na Vejagara, ten zůstavil hodiny, potom jsme skočili na jimu, takže nevyslali. Jarvan kdyby šel taky trochu tanky, vole. Ne, den barona, ježiš, já nevím, co to... den barona, pojď. Oni teď jdou se ty back, no ještě tady barona. Tady blue. Já zase Morgana, Morgana, ty vole. Můj cíl je jasný. Aha. A jdeš. Kurva, jsou to je ty věže zastrané. Ne! Zasraný creepy, zasraný věže! Aspoň, že jsme vyhráli ten teamfight. Vidíte, teďka už vím, že Olafa prostě dám, tak budu jenom prostě stát a když mi tam někdo pomůže, tak jsem schopen ho zabít. Sice jsem použil heal, ale... Hlavně si nesmí koupit Tormail nebo něco takového. Pušu jak drak, Filipe.
Já si musím koupit fakt už nějaký to bene. Kolik mám místa ještě? Místa na dvě, takže to bude... Buď to Phantom Dancer. A nebudu mít vůbec žádný pene. Co si mám koupit? Phantom Dancer? Já si koupím Phantom Dancer, protože já potřebuju se o toho Malfightera, o toho Olafa dostat Lázdy, co nejvíc. Lázdy z prsiku. Ne, Phantom Dancer a pak Gardna nebo něco. Protože já se potřebuju fakt dostat od toho. Ne, tak po tým nic nebudeš brát, když on má armor. A když zase si koupíš Lázdy z prsiku, tak aspoň ho vyběreš. No já vím, ale k čemu mi to bude, když prostě on, já se od něj potřebuji dostat tak daleko, aby mě pak když tak třeba pomohl tým, vidíš, on má 395 speedu a když si hodí ghosta, tak já potřebuji se prostě od něj dostat. Je, Morgana to bejtí. Tak nic. Pěkně se od něho dostal. No právě proto ti říkám, vole. Je pravda, že teďka, kdybych měl trochu damage, tak to dám. A pokud to pokud to vykilíte, tak je to bůr. Ach jo, nepoužil jsem i Ruined King, ale to už jsem měl udělat dřív. Já jsem chtěl pomoct té Morgane, ale zas na druhou stranu. A jdeš. Nenechávej ho tam samotný, ty seš, ale... Ty vole, to je fakt hajzel, má nula cooldowny na to. Ooooooo, nice, ale on je to. Hej, teď jsem měl lag, že... On se ten Maokai zastavil v půlce cesty. Ty vole, to je prase. Kolik on žere. Kráva. On žere jak prase. Maokai nás tady tahá. Jejich Olaf je taky dobrý, ale... Prvně tam já a potom až on. A to tu trochu feedím, ale já jsem tak AD carry a všetci mě fokusujou. Teďka bychom mohli jít toho, no. Jo? Teď je určitě čas na Barona. Navíc když jde ještě Veigar pryč. To je ta pravá chvíle. Maokai ho tam udrží. Ahoj, kamaráde. Škoda, málem jsem to stýlnul. Hele, Heimendinger. Kam pak, pane? Ale pan Vejka. Au. Teď já jo, kamaráde. To je šílený, jak to mají se ti... No vole. Oni mají strašně moc armoru. Já fakt potřebuji nějaký to pene. Backněte to, já si jdu pro redko. Jestli tady bude. Ale o tom pochybuji. Když... Jdu pro blůčko. Možná by se mohli pušnout top, vole. Tak to napušuj, my je tady udržíme. Fuck. No, jasný. Do prdele. To jsme posrali, sorry. Někdy by nechytili, tak jsme tam mohli držet. Ne, to ne, radši nepušuj. Uteč, uteč. Rychle to puš, už, to, už jdou tam, zdrhej. Ke mně, jdou na mě, jo. Já je mám rád, počkej, ten jde. No nevím, jestli si mám kupovat Gardna, protože stejně mám takový fokus, že prostě...
jsem instantně mrtvej hnedka. A já nemám vůbec žádný damage, já mám samý attack speed jenom. To je něco, kde jsou damage. Čert, vem guard, nádeme do damage. Čo, ale ten Malka jde, jo. Tak i když má, vole, 4,5 životů, vole, tak on dostává healy jak prase za každý ten basic, vole. To je strašný hovado, ten Maokai. A navíc jsem přišel o Barona, což mě taky trochu mrzí. Jo, já jsem si to zatím double kill. Neger musel bacha, back. Už ti tam jdou. Který chtěli. Je to jenom dva. Topor. Bacha, hejma, tam jde taky. Hejma, a to co je za free kill? Jako já jsem měl hodiny, že bych to přežil, ale... Tej, buzerant. No. Je to pustí. Nevadí, vidíte ten attack speed? 2-4 attack speed prostě. O tomhle je Varus. O tomhle je Varus, vidí to celou hru a pak v koncovce vypadá do dobře. Je, ten hej, ten jde po mně, vole. Já! Bum. A ono mě ještě mrdou. Ne, ne, ne. Dob. Olaf, teda Olaf, true damage is too much. Tohle si koupíme? Vždycky jsem kupoval tady tohle, tu prasečinu, teď nevím jak se, Black Cleaver, ale zjistil jsem, že Ruined King je o mnoho lepší, teda Ghost Blade je o mnoho lepší. GG. Yes, je to tam. Tak vidíte, jak se vyhrává goldu. Určitě ne mou zásluhou víceméně, ale měli jsme takový dobře vyvážený tým. Skoro u mě nic moc, ale tak dalo se to. Takže já se s vámi loučím a dalšího lolka nebo jináčího videa na shledanou.